Takže tady přicházíme po takových tesaných schodech jeskyni u Panteonu neboli hrádku Vranov. Ty schody tady jsou takhle tesaný. Ten Vranov, ten Panteon, vlastně kromě toho, že původně tady byl hrad, tak potom získal právě tu podobu Panteonu, kde se dělali i takové, řekl bych, pomníky již neexistujícím osobám, případně nějaké takovéto romantické prostory, jako je například tato jeskyně, nebo tady byly různé schůdky, můstky, lávky, runové nápisy a další věci, které měly celou tady tu oblast toho Panteonu tak jako zromantičnět. I když tady to netvrdím, že nemohlo mít nějakou starší historickou návaznost. Tady vidíme, že bylo něco vsazeného. Tadyhle bylo asi futro, jako tady byla závora se zasouvala a tady na té straně byl vsazený ten pant, takový dlouhý, od spoda až nahoru. Tady vedou schody dál. Nahoru Panteonu a tadyhle vedou schody na druhé straně dolů. Ty už nejsou tak kvalitní jako ty schody, po kterých jsem šel nahoru, ale cesta tady vede. A tadyhle máme další jeskyni. Opět pod Panteonem a ta je dokonce takto směřována do hloubky, kde původně byly i schody, ty už jsou setřené, po kterých teďka právě jdu. A tato jeskyně je poměrně obrovská, bych řekl, až tady po straně měla ponechanou lavici. Po obou stranách, tady je to vidět. A ona je takového garážového tvaru, bych řekl. Má tady přírodní asi puklinu, tadyhle ve stropě. Je tady veliká zima, dá se říct, na to, jak je venku vedro. Tady je výstup Nivena, opět se nacházíme pod Panteonem. Takže tady jdeme k dalšímu sklepu pod hradem Panteon. Má i takovýto portál. Jsou k němu opět schody. A je vidět, že tady ta jeskyně je v podstatě na bázi přírodní pukliny. To je tady dokonce i přiznaný nahoře. A tady samozřejmě byly nějaké niky, kterých bylo něco umístěno. A ta jeskyně, na rozdíl od té dolní tesané, která je tady pode mnou, tak je vysoká, protože, jak říkám, navázala na tu puklinu a v podstatě dá se říct, že to vypadá, že do tesané byl pouze tady ten vchod a že se skutečně narazilo dokonce na dutinu přírodního charakteru, kromě tamhle vzadu, kde to taky je dotesáno. Takže to je další jeskyně pod hradem Panteon Vranov. No a tady je další jeskyně pod Panteonem. Tady vidíme, že byla nějakým způsobem uzavřena podle těch drážek. To je vyloženě přírodní taková šikmá dutina, ale v současné době je to samozřejmě záchod, jak už tak bývá, lidi lezou až sem nahoru
A tady to vypadá podle toho tvaru, že tady byla vsazena nějaká jakoby gotická branka, která opět vytvářela romantický vzhled tohoto místa, kterých tady je velké množství těch prvků, které dotváří tu romantiku. Tadyhle máme ještě takovou malou niku vedle, opět plnou odpadku, a tady je ten velký sklep.